Takže minulý rok jsem měl prezentaci podobnou, ale tahle je trošku framenutá na to, jak si tu práci spíš udržet, pokud jsem si ji už našel, ale je to samozřejmě i o nacházení té práce, takže začneme pozvolna. Já si pustím timer, abych věděl, dokdy to mám vůbec, tu prezentaci, a můžeme začít. Takže to je 45 minut, OK. Tak. Takže stopečky, šup. Tak, dobrož. Takže jo, úspěch ve Web3. Je to taková sumarizace, je to stavění kariéry na pilířích AI, časového managementu, ranní hygieny a mentálního zdraví. Je to docela důležitý topik pro kohokoliv, kdo vůbec pracuje ve Web3 nebo kdo si hledá práci ve Web3. A jenom bych tady udělal takový menší research, kdo z vás dělá ve Web3 nebo v nějakým Web3 projektu. Ruku nahoru. OK. Nice. OK, good. Tak to bude super. Tak, představení Damského, to jsem já. Takže já jsem Damský. Momentálně jsem COO v Codadotu, což je NFT marketplace na Polkadotu. A jsem i Polkadot ambasador. A moje role v Codadotu spočívá v tom, jakoby nějakým způsobem interně řídit ten tým, zajišťovat do jisté míry i funding, dělání určitých proposalů, integrace s různýma projektama a tak dále. To znamená, že je toho dost, a ještě když teďka vlastně organizujeme různé eventy, jako je třeba Polkadot Prague zítra, nebo tady tohle jsme pomáhali vlastně vůbec zafundovat a různé další věci, tak je toho docela dost. A pokud člověk dělá tolik věcí, tak pokud to chce zvládnout, tak si myslím, že by tady tahle prezentace k tomu měla pomoct. Budu tady dávat primárně nějaké jenom svoje rady a tipy a triky, jak to dělám já. Není to nic, jako, co je prostě vykřesaný do kamene, ale je to spíš můj pohled na věc a jak to může vypadat. Práce a možnosti živobytí ve Web3 minulý rok byla spíš hodně o tom, že jsme se bavili na téma, jako jak si tu práci vůbec najít, kde si ji najít, co k tomu potřebuju, kde jako vůbec, jak začít, jo. Takže tohle bude trošku pokročilejší, je to víceméně volné pokračování a pojďme na to teda. Tak, způsoby hledání práce ve Web3. Tak samozřejmě existují tady online zdroje, jak všichni víte, je tady strašně moc stránek, jako je třeba Web3 Jobs nebo Cryptocurrency Jobs a tak dále. Tam samozřejmě si můžu hledat vyloženě konkrétní pozice, které mě zajímají a s kterými bych se chtěl stotožnit a například potom pro ten daný projekt pracovat. Super jsou i sociální média a newslettery. Sociální média jsou velice důležitý už jenom z toho, že tam vlastně budujete nějakou svoji osobní značku a to je extrémně důležitý, protože to už jsem teda říkal i minulý rok a je to, řeknu to znovu, já osobně, když třeba bych měl někoho najmout, nebo mám nějaký zájem od někoho, aby třeba dělal komunitního manažera nebo nějakou pozici vlastně u nás ve startupu, tak já osobně se jako první dívám na Twitter, chci vidět, o čem postuje, jakým způsobem o tom postuje, jak interaguje, co je jakoby ten člověk vůbec zač. Jo? To znamená, že když vidím, že ten člověk tady postuje prostě každý týden o 5 různých projektech, protože tam je ambasador, OK, chápu to, ale tím pádem to není třeba úplně fit pro tu pozici, kterou třeba hledáme my. Nemusí být, může to být samozřejmě to, ten proces toho najmutí toho člověka spočívá v dalších věcech, ale primárně je to pro mě velice důležité podívat se na tom, jak ten člověk vůbec interaguje jakoby vůbec na sociálních médiích. Primárně na Twitteru nikam jinam nechodím, na Instagram bych asi nikdy nešel a LinkedIn je asi ok, ale tam moc času netrávím. Relevantní zdroje pro hledání pozic, tak už jenom na Twitteru, když se občas člověk dozví, že nějaký projekt hajruje, ten projekt já sleduju, tak je super si dát do hledáčku nějaký projekty, které mě zajímají primárně z toho oboru, které mě zajímá, takže zajímají mě, já nevím, NFTčka, tak sleduju NFT marketplaces nebo NFT kolekce. A potom, když oni dají třeba post, že hledají tyhle pozice, tak je super se na to podívat a vlastně vím o tom z první ruky, protože většinou ty projekty dávají všechno hned na Twitter a potom třeba to je na webu a tak dále. Newslettery.
Newslettery sleduju primárně z toho důvodu, že se tam dozvídám o projektech, které třeba teďka raisenuli. To znamená, že jsou projekty, které teďka čerstvě dostali funding. A ten důvod pro člověka, který si hledá práci, je úplně jednoduchý. Projekt, který teďka čerstvě raisenul, tak pravděpodobně se od něho očekává nějaký growth. Očekává se, že ten projekt bude nějak putovat dál, bude tam prostě jakoby nějaký zájem o to nabírat nový lidi do týmu a ten projekt dál budovat. Takže tam se taky můžu podívat, když si třeba pak vám můžu určitě nasdílet nějaký newsletter, který sleduju já. Momentálně sleduju jenom jeden, ale ten mi docela stačí. A tam třeba bych já osobně hledal. Jo, třeba teďka baví mě NFTčka, Pudgy Penguins raisenuli 9 mega, OK, tak asi budou hajerovat dřív nebo později. Takže tam bych to asi sledoval. A to může být DeFi projekt, může to být cokoliv, web to fintech, vlastně ve finále je to úplně jedno. Tak, síťování, co se tady přeložilo, koukám na síťování, ale to networking. Networking je extrémně důležitý a core na akcích, jako jsou třeba Prague Blockchain Week, tak já osobně, kdybych měl práci ve Web 2, tak místo toho bych jel na nějakou dovolenou, a vím, že teda chci fakt prostě do Web 3, tak bych si vzal dovolenou, ale byl bych celý týden na Prague Blockchain Weeku a prostě bych extrémně networkoval. To znamená, že udělám úplně jednoduchou věc. Dám si na tapetu moje QR-ko na Telegramu, tím začnu. A s kým se budu bavit, tak buď naskenuju jeho QR-ko, nebo naskenuje moje. A když vím, že ten člověk je z toho projektu, tak mu napíšu, hele, já jsem tady ten a ten, bavili jsme se tady na téhle akci, bavili jsme se třeba o nějakém topiku, který je zajímavý. Zajímá mě to, zajímá to tebe, pojďme zůstat v kontaktu. A nebo jsme se třeba dokonce bavili o tom, že teďka hledají do týmu nějaký lidi. No, tak se s tím člověkem hnedka spojím, ale je extrémně důležitý, protože tady tenhle člověk, s kterým jste se vy spojili na té akci, se pravděpodobně spojil s dalšíma 50 lidma a pokud mu nenapíšete kontext, v kterým jste se potkali, tak vám neodepíše. Protože to se děje i mně, když se s někým spojím, nenapíše mi kontext, tak prostě mu nemám co napsat, protože nevím vůbec, kdo to je, ale podle toho kontextu, kde jsme se bavili, o čem jsme se bavili, si jsem schopný aspoň vybavit, kdo to je. Takže to je velice důležitý. Networking je podle mě je jakoby gro toho, bez toho bych asi vůbec jakoby si práci nehledal, pokud nejsem schopný networkovat. Pokud jsem introvert, tak je to jenom o zvyku. Jsou lidi, kteří jsou introverti, kteří jsou takový trošku shy, za někým přijít a začít se s nima bavit, chápu to, ale většinou ti lidi třeba dokonce i přijdou za váma, nebo si stačí někam přifařit do nějaké skupinky a všichni lidi ve Web3 nebo minimálně na kryptokonferencích jsou extrémně friendly, neexistuje tam takový to stigma, že jako je, on je nějaký CEO toho a tohohle, jako mám za ním mít, nemám za ním mít, to je úplně jedno. Ten člověk si s váma pokecá, když si nebudete mít co říct, tak zase půjdete dál, jo? Takže úplně jednoduchý, vůbec bych se toho nebál přímo za tím člověkem. Co v rámci networkingu je ještě super, jsou třeba různé stránky, jako je třeba cryptoevents.xyz a ta je skvělá v tom, že se můžu podívat, pokud si tam propojím Twitter, kdo z těch lidí, který sleduju, kdo jde na ten event. To znamená, že já sleduju nějaký CEOs, COOs, sleduju nějaký projekty, sleduju nějaký klíčový lidi, kteří mě zajímají a na základě toho, že se to propojím, tak se můžu podívat, aha, tihle lidi jdou na ten event. A nebo vím, že na tom eventu budou projekty jako třeba Starknet, Polkadot, já nevím, jakýkoliv projekt a jsem schopný se podívat na to, kdo tam třeba spíkuje. Takže si dopředu udělám research na to, s kým se chci bavit a toho člověka si vyloženě odchytnu. To znamená, že vím, že tady je Anycoin, vím, že tady je, já nevím, CoinMate, vím, že tady je Polkadot, tak prostě si udělám research na to, kdo tam spíkuje, zajímá mě ten projekt, vytipuju si člověka a zatím jdu vyloženě, přesně, úplně za tím člověkem. A je to super, protože jsem dopředu připravený, o čem se s ním budu bavit. Mám třeba nějaký topik, který chci načíst, teda načat, anebo třeba se ho chci na něco zeptat. Takže research dopředu, předtím než jdu na nějakou konferenci, je extrémně důležitý a funguje tak samozřejmě i budování sítí, nebo budování jako nějaké vlastně vaší sítě, kdy potom jste ty kontakty schopni využít buď pro váš projekt, nebo pro váš nějaký prospěch, nebo se můžete stát dlouholetýma kamarádama, nebo cokoliv. Takže networking extrémně důležitý. A příklady úspěšného networkingu, to je například ten research. Jo? Ideální case je, že se prostě jakoby propojíte, minimálně na tom Telegramu nebo někde, a potom je extrémně důležitý, ještě poslední věc, je extrémně důležitý dát tam follow-up. Protože, jak jsem říkal, tady jsem se taky propojil s tunou lidí a já prostě těm lidem jakoby v tom, co všechno dělám, pokud já vyloženě jsem si neudělal research a nešel jsem třeba za někým z Anycoinu,
tak já osobně jakoby těm lidem, co mi psali, nebudu psat sám. Jakoby pokud jim nemám rovnou co odpovědět a třeba tam chybí kontext. To znamená, že když já něco chci a chci se s tím člověkem propojit, já musím být ten, který týden po akci, až se to trošku uklidní, až skončí poslední event, trošku se lidi dostanou dom, odpočinou si, tak jim dám follow-up. Napíšu jim, hej, tady Damský, bavili jsme se spolu na konferenci, měli jsme spolu dobrý chat tam u grillu, dávali jsme tam spolu pivko a rád bych navázal na konverzaci, můžeme si dát krátký call, anebo třeba jenom můžeme pokračovat v tom, o čem jsme se bavili, pokud to pro toho člověka nějakým způsobem dává smysl samozřejmě. Stane se i to, že mi nikdo neodpoví. Prostě propojili jsme se, byl to dobrý kontakt, bavili jsme se dlouho, neodpoví. Nevadí. Jo, třeba nepoužívá Telegram tolik, stane se. Tak se s ním potkám zase na další konferenci, úplně v klidu. Takže to je velice důležitý, networking. Potom další způsob hledání práce může být open source a source, closed source projekty. Já to tady mám, myslím, dokonce napsané špatně. Ne, nemám, dobrý. Tak vlastně open source projekty jsou super v tom, že většinou dávají funding těm lidem, kteří do těch projektů vyloženě kontribují. To znamená, jak například v Codadotu máme NFT marketplace, je to celý open source, jsou tam nějaký daný issues, které se musí vyřešit za každou issue na tom GitHubu. Okamžitě potom, co se to mergne, tak posíláme peníze. Takže to znamená, člověk je talentovaný koder, člověk je prostě nějaký dobrý, nebo prostě cokoliv zvládne udělat, tak dostává peníze hnedka potom, co je vlastně nějakým způsobem, nebo dal něco do té galerie, udělal nějakou část kódu a na základě toho my jsme schopni říct, OK, tenhle je dobrý, udělal tady 20 pull requests, udělal tady 20 issues, vyřešil 20 problémů, tak pro něho máme full-time pozici. Jo? To znamená, že tady tohle můžu dělat vlastně kdekoliv jinde. Pokud byste to chtěli dělat spíš na té komunitní stránce, tak existují různý projekty, jako je třeba D-Work, nebo Zeali teďka launchnulo, a tam jsou prostě od různých komunit, tam jsou různý úkoly pro ty lidi, kteří tu komunitu sledují a chcou se jakoby k ní dostat blíž. Takže můžou začít nějakým způsobem pro ně soft pracovat, nebo třeba klidně začít na ambasador pozici. Ale u těch ambasador pozic my třeba platíme lidi normálně v dotech, takže dostávají jako reální peníze prakticky, ale u některých projektů ty odměny nejsou tak ideální, a nebo nejsou zdaleka tak vysoké, aby to za to stálo. A ještě je potom problém, že když člověk je ambasador u 5 projektů a každý den dává post o jiném projektu a ještě ten post je prostě úplně očividně AI vytvořený, tak za mě je to pás. Jako. Tohle se mi nelíbí a všimám si to hodně u ambasadorů. Taky jsem ambasador, ale jakoby já svoji činnost prokazuju jinak, než například tvorbu obsahu, takže je to trošku jiný než u lidí, kteří dělají vyloženě obsah. Tak a význam spolupráce pro získání zkušenosti, to je přesně to, co jsem říkal. Většinou v open source projektech, jakmile začnete někde dodávat kód, tak si vás okamžitě všimnou, vidí, že ten kód buildí, je dobrý, je to bez chyb, udělám takových 10, pravděpodobně si mě chytnou na full-time pozici. No, tohle půjde teďka trošku deep do nějakého osobního rozvoje a nějakých dovedností potřebných pro úspěch. Bude tam, vidíte tam hodně AI, takže ano, bude to i hodně o AI. A i tahle prezentace samozřejmě je víceméně celá AI. Ten obsah vevnitř je můj, ale ten layout a celkově to, abych se s tím nemusel srát, tak to je celý udělaný vlastně umělou inteligencí. Tak jsou tady nějaké technické dovednosti a soft dovednosti. Samozřejmě technické dovednosti jsou prostě, pokud jste dobrý programátoři, umíte pracovat s kódem, máte nějaké zdroje, které jsou dostupné k tomu, abyste se posouvali dál. Takže technické dovednosti jsou super, ale nemusí to být vyloženě, že bych byl programátor. Může to být i to, že čistě jenom mám zájem o blockchain a jsem schopný aspoň vysvětlit, jak funguje smart contract, nebo jsem schopný vysvětlit, jak funguje swap na Uniswapu, nebo jsem schopný vysvětlit, jak funguje treasury na Polkadotu. Je to opravdu toho moc, ale ty technické dovednosti jsou extrémně důležité, protože ty vás potom posouvají dál. To znamená, že když budete přesně při tom networkingu se bavit o nějakým pokročilejším tématu, tak tam přesně můžete zazářit, že i když nejste vyloženi nějací programátoři, tak jste schopni se s tím člověkem bavit o nějakých smart kontraktech nebo nějaké vulnerabilitě, která teďka byla nedávno objevena a tak dále. A je to pro vás, jsou to extrémně, extrémně dobrý body a hlavně, když se pohybujete ve Web3, tak přímě musíte mít tady tyhle dovednosti. Co se týče aspoň blockchain, abyste viděli, jak funguje blok, proč
tam je nějaká validace, proč tam jsou nějaký fíčka a tak dále. Jako tohle je opravdu velice klíčový. Soft dovednosti jsou spíš dovednosti například hodně komunikace, to znamená, jak jsem schopný pracovat s týmem, jak jsem schopný interagovat s ostatníma lidma, jak jsem schopný vůbec si prostě určit nějaké svoje hodnoty a jako umět se chovat v rámci týmu, protože většinou práce ve Web3 není solo, můžete být solopreneurs, ale o tom tady tahle prezentace není. A je to nějaká komunikace, charisma, je to prostě to, co jakoby jde ze mě. Soft dovednosti jsou spíš jako moje personalita, to, jaký jsem, to, co jsem schopný těm lidem dát a to, jakoby, jestli jsem třeba, to musí říkat takzvaný cultural fit, jestli prostě vůbec do té company patřím. Třeba v Kororotu máme Subwork, což je na Bledu, na Slovinsku, to v přírodě, a je tam extrémní kultura prostě sportu, nějakého zdravého životního stylu a tak dále. Takže pochopitelně, když k nám přijde někdo, kdo to má naopak, tak není vůbec fit do toho týmu a může mít třeba milion dovedností, ale prostě není fit. Takže tak je důležité se podívat vůbec na ten tým, jestli jste jakoby do toho týmu vhodně. A to vám samozřejmě řeknu jakoby na pohovoru nebo něco, jo. A navíc to jste schopni trošku se podívat na tu kulturu už jenom na Discordu. Jsem schopný se podívat, jestli to je spíš meme kultura, nebo jestli je to právě že hodně sportovní, nebo jestli je to takový mental health a tak dále. Tak tvorba osobní značky a online přítomnosti, o tom jsme mluvili, to je velice důležitý. Pokud tam bavíme dovednosti souvisící s AI, tak to je jako v dnešní době je to prostě gro. Pokud budete chtít podle mě být někam najetí, tak se vás na to buď budou ptát, anebo tam to podle mě možná ještě nedošlo, ale já osobně se ptám každého, jestli má nějaké zkušenosti s AI, protože práci, co člověk udělá za 4 hodiny, já udělám za hodinu. A to jenom díky tomu, že jsem schopný používat ty nástroje, které jsou mi k dispozici a potom to v tom startupu hraje extrémně klíčovou roli, protože já nechci pálit čas na člověkovi, který není schopný využívat nástroje, které jsou efektivní a které mu jsou schopný pomoct nějakým způsobem se zdokonalit a tu práci například odvést rychleji, udělat toho mnohem víc a být v tom nějakým způsobem kvalitní a být produktivní. To je ta primární jako role AI, že vám to zvyšuje produktivitu a role jako AI vám práci nevezme, ale vezmou vám práci lidi, kteří pracují s AI, ne AI. Takže to je můj tip. Začal bych koukat na YouTube, začal bych koukat na různý zdroje, možná nějaký newslettery, ale hlavně bych začal s tím pracovat sám. Našel bych si nějaký nástroje, tam potom budu uvádět ChatGPT nebo něco a začal bych jet vlastní promptíky, personas a tak dále a pořádně bych se do toho ponořil, co to za mě vlastně může udělat. Může mi to naplánovat celou dovolenou a nemusím to řešit, může mi to naplánovat nákup. Dokonce pluginy momentálně v ChatGPT dokážu i zabukovat ubytování, takže za mě OK. Tak výzvy spojené s udržením pozice, to už je ta zase druhá část, to už máte nějakou práci. A Web3 je extrémně rychlý a bude rychlý a o to se nezmění, protože co je ve Web3 měsíc je v tradičním světě minimálně rok, protože než se něco vyřeší tady prostě v klasickém, dejme tomu, tradičním světě, tak to trvá strašně dlouho. Je to kvůli tomu, podle mě, že prostě ve Web3 dělají lidi, kteří jsou prostě z Web2, ale chcou to dělat jinak, rychleji a hlavně to dělají nějakým způsobem pro sebe. Tím pádem to není takový to korporátní, že jako někde odbiju 8 hodin a jdu pryč, ale to spíš o tom, že já práci, co se mi počítá za 8 hodin, udělám za půlku, pak jdu ven. Takže to je můj názor na to, prostě jakým způsobem to jde udělat a většinou to nefunguje jako ve Web3 startupech, to většinou nefunguje, takže bych jako se musel někde kliknout. Samozřejmě pokud je to korporát a je tam 150 lidí a mám někde office, tak se asi musím kliknout, že jo, protože to je prostě už fakt velký, ale v menších startupech, o čemž tam budu mluvit, jestli si vlastně máte vůbec vybrat velký nebo malý startup a jaký je mezi tím rozdíl, tak to je velice důležitý, protože to záleží na vaší personalitě a tak dále. Tak, aktualizace znalostí, tak to je přesně, tak jsem říkal, newslettery, pořád se o tom informovat, být na tom Twitteru, followovat tam zajímavé lidi, kteří tweetují dobré věci. Teďka jsem nedávno začal followovat nějakého typka, jmenuje se Punk6259 a dává prostě úplně neskutečný obsah o
různým jako vůbec jako filozofii krypta, jestli to směřuje dobrým směrem, co by se mělo změnit. Jestli by třeba governments neměli vlastně používat blockchain by default, protože je to open source a všichni se můžou podívat jako na to, co se tam děje, jestli peníze daňových poplatníků by neměly být právě že na blockchainu, abych já se mohl podívat, jak moje město právě že používá ty peníze, například. Takže to se tam všechno můžu dozvědět a je to jenom o to sledovat dobrý lidi. Vyhledávání zdrojů pro kontinuální vzdělávání, tak to je vždycky, prostě mám ze pár projektů, které mě zajímají, ale já osobně, jakož prostě děláme za prvé eventy a za druhé dělám ještě v Cododotu, tak prostě nejsem schopný sledovat moc projektů, ale jsem schopný aspoň budovat ten svůj. To znamená, že ty updaty, co, na kterých pracujeme my, tak zase třeba sledují ostatní a to mě osobně naplňuje. Tak, práce na dálku a časový management, jo, tohle je docela funny, protože většinou jako nomádství a tady tohle, jakože lidi prostě pracují na dálku a takzvané pracování z pláže je většinou strašně nadhodnocený, protože mně se stejně nejlíp pracuje doma, kde mám prostě nějaký svůj setup, mám tam mikrofon, mám tam dva monitory a jsem schopný prostě tam odvíct úplně skvělou práci, protože já mám to tam nějakým způsobem už udělaný podle sebe, udělám si kávu, toto, mám nějaký prostě svůj styl. Když tady jedu do Prahy a mám tady prostě udělat, já nevím, něco, tak je to prostě jako, je to extrémně nadhodnocený, protože když přijedete do nového města, tak jakoby vy byste měli aspoň, dejme tomu, nějakou část toho dne prostě obětovat té práci, kolik, to je na vás, záleží podle toho, jak si tu práci rozvrhnete a jak náročnou práci si zvolíte, ale prostě je to extrémně nadhodnocený, protože neuděláte zdaleka tolik práce, protože jste v novém prostředí, v novém městě, nemáte tam svůj setup, nemáte tam kvalitní židly, ani kvalitní stůl, hrbíte se u toho a tak dále. Nomádství je super, ale možná tak pro lidi, co třeba stříhají nějaký videa, ale i to, podle mě to je jakoby docela těžký. Core jako prostě, pokud se mám soustředit, jo, tady půjdu do nějaké nové kavárny, prostě někde tady vlastně v Lisabonu a jsem někde budu stolečku krčit a jako někdo ode mě očekává, že budu dodávat práci. Nedodám nic za týden, akorát potom mám čtyřikrát tolik práce, že se vrátím. Takže je lepší si říct OK, někam jedu, prostě dám tomu 4 hodinky denně, budu dělat úkoly, které jsou jednoduché, na které můžu třeba použít AI nebo něco, ale nebudu tam prostě očekávat, že tam odpracuju nějaký kvanta práce, protože to je nereálný. Jo, protože taky jste v novém městě, chcete explorovat, chcete jít ven, chcete něco dělat, je tam moře a sedět na hotelu, na kompu, tu u nějaké stoličky, která je úplně špatná, fakt není moc dobrý. Takže nomádství super, práce na dálku super, ale doporučuji spíš práce na dálku doma, udělat si tam svůj setup, investovat do toho prostě za pár desítek tisíc, koupit si kvalitní monitor, 4Kčkový minimálně, udělat si prostě dobrý setup, mít to na úrovni očí, dobrou židlu kvalitně, abych se u toho nehrběl. To všechno strašně důležité pro to, abych vůbec mohl být produktivní, protože pokud nemám dobrý podmínky, nemůžu dodat kvalitní práci, to je úplně jednoduchý. Jo? Takže to je jedna věc. To jsou ty výzvy. Časový management, to je takový dost omílaný topik, který si myslí hodně lidí, že mu rozumí. Já mu nerozumím, ale řeknu, mám na to svůj pohled. Můj názor na to je, že prostě časový management je OK, ale budu to tam mít, myslím si, že ještě dál. Je tam toho ještě, podívám, kolik mám času, protože už jsem tady minimálně půl hodiny a myslím si, že to nestíhám, jo, ještě 22 minut, OK. Tak dobrý, tak časový management, no, je to určitě super, budu tam o tom mluvit později, ale je to důležitý z toho hlediska, že si musím uvědomit, kdy jsou moje produktivní hodiny. Jo, to znamená, že nemůžu prostě ráno se zbudit, sednout si ke komplu a prostě začít prostě dělat nějakou práci, na kterou se potřebuji opravdu soustředit a o které potřebuji dlouho sedět. To znamená, že ideálnější je třeba ten den začít, každý to má jinak, někdo třeba den začíná komunikací s týmem, vyřeší všechnu veškerou komunikaci s týmem a potom se jde věnovat nějaké práci, kde potřebuje mít nějaký svůj úkol, třeba napsat článek nebo udělat nějaký dokument. Tak tam tomu se chci věnovat většinou po obědě, protože kolem 11. 12. se najím, potom po hodince už dost to souvisí i vlastně s cirkadiálním rytmem, kdy kolem oběda je útlum, záleží v kolik vstáváte. A v mém případě je kolem oběda útlum a potom je útlum až kolem 5, ale kolem většinou té druhé hodiny až od druhé klidně až do 6 je krásný produktivní čas, kdy se toho dá udělat fakt strašně moc. Pokud prostě nějakým způsobem jste schopni si uvědomit, že tenhle čas je ten váš, protože někteří lidi třeba mají tenhle čas do dopoledne.
Někteří ho mají úplně ráno, ale o tom se ještě budeme bavit, o té ranní hygieně, která si myslím, že je velice důležitá, kor ve Web3, a tak jsem to tak trošku nakousil, posuneme se dál z časového managementu. Open source týmy versus, tady má být closed source, ale v pohodě, tak to už jsem říkal, vlastně je to trošku rozdíl, když máte jako open source, je tam všechno vidět, pracujete tam víceméně jenom podle toho, jak potřebujete vy. Většinou týmy, co mají jakoby zavřený kód, tak jsou, je tam trošku jiná nátura. Prostě open source a closed source jsou jakoby dva různý obory a musíte si uvědomit, jestli chcete dělat v open source projektu, nebo jestli chcete dělat někde, si to budovat pod kapotou a potom to třeba dát ven. Tak, jak se vybírat a přizpůsobovat se různým týmovým strukturám, to jsem měl na mysli primárně to, že si musíte vybrat, jestli chcete jít do malého startupu, třeba 2 až 10, nebo jestli chcete jít do velkého nebo středního startupu, kde máte 10 až 50, nebo 50 až 200, to už je pak skoro korporát. Takže je to fakt velký, je to úplně extrémní rozdíl, protože v malém startupu děláte od všeho něco, ve velkém startupu máte svoji roli, kterou musíte dodržovat a většinou vás to nepustí nikam za hranice, to znamená, že buď máte expertízu a chcete se věnovat nějaké činnosti, třeba reklamy na Facebooku, tak dělám marketing a moje specializace je Facebook a tam budu dělat marketing, ale nepustí mě to na Twitter, protože mám svoji pozici a pravděpodobně prostě po mě chcou jenom to, na co jsem byl najatý. V menším startupu se dostanu k těmhle všem věcem a získám zkušenosti ze všeho, což ale neznamená samozřejmě, že je dobře, ale může to být mnohem progresivnější pro člověka, který se chce posouvat mnohem rychleji. Tak, nástroje pro efektivní komunikaci. Jo, tady už mám i nějaké tipy, které vám můžu doporučit. Takže nejpoužívanějších komunikačních nástrojů ve Web3. No, tak je to LinkedIn, teda je to Twitter a Telegram. A samozřejmě potom s týmem ta komunikace je různá, používají se různá fóra. My třeba v rámci Coredotu používáme GitHub, kde máme vlastní repozitář, kde nějakým způsobem každý člověk, který dodává nějaký úkol, si vytvoří issue a v té issue se pak jakoby nějakým způsobem komunikuje o tom, jestli to dává smysl, jak to dodat, co se pro to musí udělat, jestli tam je nějaký blocker a tak dále. Takže některé týmy tohle řeší na fóru. Nám se ten GitHub docela jakoby osvědčil. Zatím to pro malý tým je ok, nevím, jak to bude vypadat v týmu, který bude třeba 10 až 20 až 50 lidí, ale třeba v našem, co máme jako tu NFT galerku úplně open source, tak tam je třeba 700 otevřených issues a funguje to. Jo? Prostě se to tam řeší na denní bázi, je tam 20 pull requestů denně a valí to, takže nějakým způsobem to určitě jde všechno skloubit. Tak, jak komunikovat s týmem a stakeholdery? No, tak to jsem říkal, jakoby, že je fajn prostě například mít týdenní cally, což jsme teďka vlastně už nějakou dobu dopraktikujeme, je to super se catch-upnout s týmem a mít prostě nějakou tu dvě hodinky pro sebe, kdy se prostě něco debatuje. Samozřejmě ty cally bývají náročný občas, bývají někdy třeba čtyřhodinový, ale je to spíš takový chat, není to jako vyloženě prostě, že tam do vás někdo buší strategie a roadmapu a takový, to spíš jako friendly chat, každý tam dá update svojí práce a ve finále se na to už aj, vlastně aj těším. Takže to jsou přesně ty pravidelné schůzky. Jak zajistit, aby bylo efektivní, je potřeba dopředu mít agendu. Jo? Když se chci s týmem o něčem bavit, tak nemůžu prostě jít na kola, vysypat tam na ně všechny svoje problémy. Udělám si diskuzi na GitHubu, do diskuze každý přidá svoji část, svoje issues, o kterých se chce bavit, jako ne issues, ale jako životních, ale issues jako na GitHubu, tak to tam přidám a o tom se tam baví u lidi. Jo? To znamená, že tam debatujeme nad jednotlivýma problémama, které řešíme v rámci toho týmu a máme nějakou agendu po každý. Takže je to velice důležité mít agendu. Bez agendy, by the way, na koli, pokud vyloženě nevím, co chci řešit a obě dvě strany to neví, tak je to víceméně extrémní ztráta času. To si již tak povíme ještě z Fireflies. Tak, učení se novým nástrojům a technologiím, jak rychle zvládnu nové technologie, jak jsem říkal, jak jsem zvládl já, AI je to, že prostě sleduju obsah a co dělá ten týpek na tom videu, si prostě vyzkouším. Jo, a i kdyby to měl být nějaký Python, nebo by to měl být ChatGPT, tak prostě skopíruju to, co tam dělá on a třeba mi to udělá úplně jiný výsledek. Ptám se proč, tak třeba si s tím, že je nějaká nová verze, nebo cokoliv. Jo, takže já sleduju content, ten content potom
replikuju a například mám i placenýho jako takový subscription na YouTube, kde týpek dává jakoby videa jenom pro ty členy, to si myslím, že je super, protože ten content nejde hnedka ven a je to člověk, který se tím živí. Takže člověk, co se tím živí, má očividně mnohem víc času to sledovat a já si od něho beru jenom to nejlepší. Takže investované peníze v tomhle jsou extrémně důležitý. Stejně jako na ty nástroje, o kterých tady budu mluvit. Tak máme tady Calendly. Tak Calendly je na setupování callu, to znamená, že když si se mnou někdo chce dát call, pošlu mu Calendly, on si zabukuje podle mé schedule, kdy já chci mít call, tak mám sloty od 1 hodiny do 4, ráno kolí vůbec nemám, nechci se s nikým bavit po ránu, nemám na to náladu, chci se bavit o svých věcech, chci si dělat svoji práci. Nejdřív si s někým dám od 1 do 4 a jsem schopný si s těmi lidmi vyřešit cokoliv, ale jde o to, že mám nějaký svůj harmonogram, který dodržuju, pokud teda nepotřebuju řešit s někým něco z Ameriky. Tam bohužel ty koly jsou v 7, což je strašný, ale bohužel se s tím nedá nic dělat. Takže Calendly, setupování kolu, doporučuji tam klidně i zaplatit nějakou tu základní verzi, nebo pro verzi, ale myslím si, že to funguje do jisté míry a i bez toho, ale super je, že když to samozřejmě zaplatím, je to nějakých 10 babek měsíčně, když je to roční plán, tak je to možná ještě levnější, tak si tam můžu prostě upravit, co se těch lidí ptám, to znamená, jestli se ptám na jméno, na Twitter, na GitHub nebo na něco a napíšu mu tam, ať mi pošle agendu, o čem se chce bavit. Ale většinou, když už to někomu pošlu, neposílám to random lidem, nedávám to nikde veřejně, pošlu to těm, s kterým fakt chci mít call, protože jako takových lidí bych mohl mít na callu denně a to je jako potom ztráta času zase z druhé strany. A doporučuji osobně 15 minut cally max. Cokoliv nad je prostě podle mě extrémní ztráta času, pokud teda neřeším vyloženě něco deep, co jako potřebuju prořešit, jo. Ale 15 minut cally úplně bohatě stačí, vyřeším to, musím, mám agendu dopředu, vím, o čem se budu bavit, OK, může se to protáhnout, bude to třeba 20 minut, jo, nebo maximálně na půl hoďky, ale jinak nemá času opravdu strávit na každém callu hodinu, 15 minut stačí bohatě. Tak, Fireflies, v mém případě, když komunikuju s mnoho lidma z Ameriky, a, nebo z Česka, nebo v angličtině primárně, to je ten termín, tak je extrémně důležitý pro mě, jakoby, z každého callu byste si ideálně měli psát poznámky. Pokud z toho callu chcete něco mít do budoucna, jinak jako je to takový jako cheat chat a vlastně víceméně se tam zapomene strašně moc věcí. Fireflies používám z toho důvodu, že prostě když mám cally v angličtině, mám tam zaplacenou pro verzi, mám tam měsíčně nějakých 5000 minut, tak mi udělá záznam, udělá mi transkript, udělá mi výcud z toho, udělám, jestli to bylo negativní, pozitivní a tak dále. To znamená, že mám 4 druhy obsahu, s kterými můžu pracovat. Můžu pracovat i se zvukovou verzí a udělám z toho výcud, třeba action points, summary, co byla hlavní pointa callu a tak dále. To znamená, že když jsem měl tady před měsícem call s někým, koho jsme chtěli naintegrovat, tak nemusím někde hledat v poznámkách, prostě co jsem si tam ledabile zapsal, protože stejně si nezapíšete všechno a je lepší tady tohle offloadnout na AI, což je Fireflies v tomhle případě a prostě to mám udělat všechno za vás, takže já se potom jenom podívám, o čem jsme se bavili, vidím to celý, ten transkript si můžu celý vzít, můžu s ním pracovat sám, to znamená, že nevěřím tady tomuhle produktu, OK, tak vezmu si ten transkript, mám tady prostě 10 stránek textu, hodím si to do AI, tomu řeknu, ať mi udělá prostě přesně to, co z toho potřebuju a mám taky svůj nějaký záznam, jo? To je úplně jedno, jak s ním potom pracujete, je to důležitý, bez toho bych se asi neobešel, když mám prostě 5 callů denně, tak je to fakt extrémně heavy, jako s ním, s někým 5krát mluvit a ještě si psat nějaký kvalitní poznámky. Tak, ChatGPT Premium asi všichni znají, ale ChatGPT Premium je důležitý si platit, a je to z toho důvodu, že tam máte přístup k nejnovějším těm, co oni vlastně dělají, takže je to, ať už je to třeba, jsou to teďka pluginy, tam je prostě nevím, 120 pluginů, jeden plugin vám zabituje obytko, druhý plugin vám najde, jestli na něco je nějaká další AI, tak jsem třeba našel Magic Slides, přesto jsem udělal tu prezentaci, bez toho bych se s tím musel srat. Takže ChatGPT pluginy jsou extrémně dobrý a hlavně tam jsou vždycky ty nové featurey a přijde mi, že to občas pracuje i líp. A ChatGPT Premium nebo Typing Mind, to je jedno, tak používám i na vyhledávání na internetu. To znamená, že udělám úplně jednoduchou věc. Zapnu si tam, ať to může hledat na internetu. A například, jak jsem se připravoval na dnešní workshop, tak jsem mu napsal, najdi mi všechno o téhle peněžence. On mi vylistuje prostě stránku,
základních, fundamentálních, kdo to založil, co všechno, co dokáže o té peněžence najít. A já mu z toho řeknu, udělej mi tady z toho 3 slajdy o tady téhle peněžence, abych to mohl prezentovat publiku na workshopu. Easy. Nemusím nic řešit, prostě mám to za chvilku hotový. To, co bych musel dělat já ručně a někde hledat na webu, tak to za mě udělá umělá inteligence. Takže offloaduju tu práci, kterou nemusím, na AI a tím si pomáhám, abych na tom netravil čili tolik času, měl času víc pro sebe. Potom ve veškerých tady těchto službách je dobrý si zažadávat, vždycky buďte early, když něco bude něco novýho, natchne vás to, hoďte si tam prostě e-mail, ať vás to tam zaregistruje do nějakého e-mail listu, potom jak to launchne, tak budete jedni z prvních, kteří tam budou. To znamená, extrémní výhoda je v tom, že to je potom mnohem levnější, takže Typing Mind je vlastně takový UIčko, jako interface pro ChatGPT, je tam jakoby větší historie, jdou tam nahrávat její dokumenty a jdou tam hlavně udělat jakoby vlastní role a persony, což je extrémně důležitý pro práci s AI, to ještě načnu trochu, tak tam vlastně jsem byl jeden z prvních uživatelů, mám to za 8 babek, teďka to stojí kilo, takže prostě tam stačí jenom hodit e-mail, oni vám dají vědět, když už je to launchnutý, to stejný GPT-4 API, to je prostě byl k tomu přístup, prostě jsem se zaregistroval, že chci prostě to APIčko, to znamená, že potom v tom s tím APIčkem, víceméně s tím GPT-4, což je ten engine, tak s tím můžu pracovat třeba v Pythonu, můžu si udělat svoje vlastní skripty, kterými třeba něco dokážu vyřešit, co nedokáže ChatGPT, a udělám si to po svým a mám nad tím plnou kontrolu. Takže API velice důležitý potom bude, GPT-4 má 8000 tokenů teďka a bude mít 32 000 tokenů, což bude úplně šílený. Takže se na to těším a jsem tam zaregistrovaný, bude to asi trvat. Ale i tak. Tak, Twitter, tam jsme se bavili. Reflect App je taky takový AI toolík, je to spíš na jakoby něco jako Obsidian, jestli znáte. Reflect App je přímo na to, abych jakoby byl schopný si zapisovat nějaký svůj denní zaprvé úkoly, nějakou daily reflection. Je to prostě jakoby personal knowledge management, PKM. Extrémně důležitý, pokud chcete nějakým způsobem trackovat svůj život a chcete se v něm dál posouvat. Takže například, co dělám na konferencích, každý večer si sednu k notebooku, pokud teda ty lidi vyloženě neznám a bavil jsem se s někým důležitým, tak si to napíšu do Reflektu a dám si tam backlink, to znamená, že jsem se bavil jsem se s Teodorem, s týmu, Tom, tady z tohohle týmu, bavili jsme se o tom a o tom. Takže mám tam jeden backlink, mám Teodor, to je jeho jméno. Potom tam mám další backlink, to je, že jsme se bavili na konferenci v Praze. Potom tam mám třetí backlink, že jsme se bavili o smart kontraktech. Takže pak si kliknu na smart kontrakt a vidím seznam všech lidí, s kterými jsem se bavil o smart kontraktech. Nebo si dám Praha. A pak vlastně tam mám vlastně backlink na všechny lidi, kterým jsem se bavil o Praze, pokud je to třeba v rámci Prague Blockchain Weeku. Takže extrémně důležitý, doporučuji nastudovat jmenuje se to PKM, Personal Knowledge Management, je na to milion nástrojů, já používám Reflect App, protože tam je i AI a umí to jako takový zajímavý věci a je to strašně příjemný. Takže to používám. Samozřejmě je to o tom si vybudovat ten zvyk, si tam každý den něco zapsat. Jsou dny, kdy tam nenapíšu nic, jsou dny, kdy si tam fakt zapíšu všechno. Když jsem na konferencích, tak se snažím tam fakt pečlivě si zapisovat, s kým jsem se potkal, protože pak si kliknu na toho člověka a mám viděl jsem se s ním v Lisabonu, viděl jsem se s ním tam a můžu si o tom člověku prostě jako zjistit, kolikrát jsme se viděli, jaký spolu máme pouto, můžu se tam k tomu napsat poznámky a tak dále. Takže to jsou nástroje, které používám primárně a potom je tam jako i testování vlastně úplně nových nástrojů, což je extrémní zábava. Většinou to vůbec nefunguje, je to úplně broken, ten produkt je úplně na kokot, ale je to sranda prostě, že jako tam čekáte 10 minut na výsledek a je z toho úplně nic. Ale potom najdete z 10 produktů jeden, který vám usnadní život, třeba jako Magic Slides. Tak, strategie a rozvoj kariéry. No, víceméně o tady tomu jsme hodně bavili, možná to je slide, který tam už byl dokonce. Ne, nebyl, OK. Jo, výběr, no, já ty první tři body přeskočím a půjdeme na výběr správného bodu, protože tam toho jsme řešili nahoře. Obor je důležitý, jestli je to DeFi, NFTčka, jestli je to legal, chcete poskytovat nějakou legální strukturu v rámci Web3, chcete třeba dělat fundraising pro Web3 nebo cokoliv, extrémně důležitý si vybrat obor.
faktory, které byste měli zvážit, je určitě, určitě to, jako jestli vás to fakt naplňuje ten obor, jestli ne, tak nemá cenu opravdu ho dělat. A potom v rámci toho daného oboru, což je třeba ta sekce DeFi, tak byste měli vědět, jestli chcete dělat spíš jako na komunitní nebo technické stránce a měli byste vědět, jestli chcete dělat třeba marketing, nebo jestli chcete dělat spíš víc do produktu, jestli chcete budovat produkt, nebo jestli ho chcete rozšiřovat. Jo, tak sekundu, jo. A už je tady speaker? Jo, ok, tak momentík, ale do kolika to mělo být? Do jedny? Sorry. Ok, vidím. 12:15, jo, 45 minut, ok, I see. Tak jo, tak to trošku ukončíme. Volba startupu jsme řešili, tak, zvládání stresu a změn, odpočinek a regenerace, jak jsem říkal, ranní hygiena, extrémně důležitý, ráno si dát nějaký čas pro sebe, začít ten den po svým, pokud můžete, tak si třeba zjezdit na kolo nebo něco, udělat nějaký workout a až potom začít pracovat, jde o to si ten den nějak trošku užít předtím, než vůbec začnete něco dělat. Musím to tady trošku proskákat, ale omezení hovoru do 13:00, to jsem říkal, potom mám třeba den bez hovoru v pátek, večerní unwind, to je asi pravděpodobně nejdůležitější z toho, co dělám, když mám fakt extrémně moc práce, tak co musím udělat, jestli to večer všechno zapsat, někam to dát, někam to dát na papír a přestat se tomu už věnovat, abych mohl jít v klidu spát. No a tak to je tak za mě, takže já vám děkuji a dotazy asi až potom.